láhem baculatou, tu pestrou vinětu, tu whisky temně zlatou, pije i magnitu. Kdo se chce stát mužem, ten whisky pije rád, proto si pojďte s námi společně zaspívat. Whisky to je moje gusto, bez whisky mám v srdci pusto. Kdyby jí můj táta pil, byl by tu žil mnohem díl. Když se ve skle leskne whisky, pak má barman dobrý zisk. Život se dá dobře žít, jen když je co, jen když je co, jen když je co pít. Tu láhev baculatou, tu pestrou vinětu, tu whisky temně zlatou, pije i manitu. Kdo se chce stát mužem, ten whisky pije rád, proto si pojďte s námi společně zaspívat. Whisky to je moje gusto, bez whisky mám v srdci pusto. Kdyby ti můj táta byl, byl by tu žil mnohem díl. Když se ve skle leskne whisky, pak má barman dobrý zisky. Život se dá dobře žít, jen když je co, jen když je co, jen když je co pít. Děkuji. Paní Anna Balusová dospívala, tam byly náznaky kankánu. Jo, k tomu patřilo, ne? Jo, samozřejmě. Co ten zpíval? No, tu whisky, jo? Whisky, ale já myslím píseň. Tak to máme nejlepší vztah, já myslím píseň, pánové. Kdyby jí můj táta pil, byl by to žil mnohem díl. Když se ve skle leskne whisky, tak má barman dobrý zisky. Život se dá zkrátka žít, jen když je co, jen když je co, jen když je co pít. Tu láhev baculatou, tu pestrou vinětu, tu whisky temně zlatou, pije i manitu. Kdo chce se státi mužem, ten whisky pije rád, a proto můžem všichni společně zaspívat. Whisky to je moje gusto, bez whisky mám v srdci pusto. To tady nebylo. Já jsem taky silný plavec. To, nedáme to jeje, tu písničku? Kterou? Tady tu poslední, ta byla dobrá. Ne, když já jsem nikdy nedostal náramek žádný. Aha, tak kterou? Ne, počkej, tak kterou, no. Ten Hollywood. Hollywood? No, já nevím, jaký no. Hollywood? No, tam jak jako, padlo že, to slovo, já to neznám. Že Zahradníkův pes je vrah. Puste něco, myslím. Taky si to myslíte? Je to jo. Já myslím, že teda když už, ale je potřeba možná zdůraznit, že je to živě. Jako všichni ti hrdinové okamžiku tady zpívali živě, a dobře. Tak i my. Oni dobře. Oni dobře, my. Tak my taky. Kam je slavku? Zpíváme. Právě jsem se vrátil z Hollywoodu. Byl jsem tam s Frankiem zabít nudu.
řekli jsme si, tak to teď rozjedem. Auťák nám vyplivl na předměstí. Hned za rohem jsem dostal pěstí. Víš, Sally, Sally, co s tím provedem? Jak si tak pouštím plyn, někdo zazvoní. Otřesen, otřesen, bereš mi hlavu do dlaní. Doucha šeptáš, zavři oči, všecko bude fajn. Svět se točí, všechno bude fajn, fajn, fajn. Je to v plusu, všecko bude fajn, fajn. Dej mi pusu a všecko bude fajn. Everybody. Pap, pap, tudu, rap, tip, tup. Všecko bude fajn, všecko bude fajn, všecko bude fajn. Tatovi nesmím skřížit krok, pro něj jsem pouhej diskocvok, pro mamu pořád jen dítě jsem. Tata si hlídá jen svůj job, stal se z něj velký pán a snob. Kdo jsem já, to nemají ponětí. Nemůžu znát mý nápady, ty pěkně v sejfu mám. Jen tobě můžu vážně říct, jsem vítr hurigán. Non-stop, krásně a non-stop, a s tím, co přijde, mám konzervat. Non-stop, já chci žít non-stop, a s tím, co přijde, mám chuť se rvat. Život je sen zadívaní, jenomže dá to koumání vymyslet, jak bych se s Máňou dál. Nejsem už otrok mejdanu, už jsem svá, svá už zůstanu, jenomže to právě jen ty víš. Už nejsem otrok mejdanu, už nejsem prázdnej hit, laká mě vůně prýma dnu a chci jen non-stop žít. Non-stop, já chci žít a non-stop, a s tím, co přijde, mám chuť se rvat. No hlavně ne, Oreiro, protože já osam taky nestíhal ty svoje. Ne, to nejde. Hele, já chci žít non-stop. No dobře, no tak já přesně non-stop klidně, já můžu i klidně i non-stop, no žít. Petr, ale začíná, jo, jasně. Já, ty, já budu pokračovat. Tátovi nesmím skřížit krok, pro něj jsem pouhej diskocvok, pro mámu pořád jen dítě jsem. Slávku jen, jo? Tata si hlídá jen svůj job, stal se z něj velký pán a slob. Kdo jsem já, to nemaj ponětí. Nemůžu znát mý nápady, ty pěkně v sejfu mám. Já ti jen můžu vážně říct, jsem vítr hurikán. Non-stop, krásně a non-stop, a s tím, co přijde, mám chuť se rvát.
já chci žít non-stop a s tím, co přijde, mám chuť servat. To je ten nejdokonalejší pocit. A maso, maso si dělám s chutí v noci. Někdy v noci vstanu. A maso, jenom udělám. Wo, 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 wo. Pivo se musí dlouho předtím chladit. Pivo si dávám s chutí k masu, i když v noci vstanu k pivu a k masu, jenom sám. Vy jste se určitě o něco vsadil, Vlastimile. A jaký by to měl být styl? Určitě ne aerobik. Valc. Počkejte, to je noha mezi nohu. Ano, jo? To. No nevím, jestli je to jenom tak jemně, tak jemně, decentně. Jemně, decentně, dobře. Takže, tak jdeme za váma nebo za mnou? Jak chcete. Tak za váma. Čili budeme si broukat a... No já moc broukat, asi spíš budu snažit chodit. Nádherný je den a já to vím, se Sabinkou, když si zatančím. Skoprnělý zůstal bych stát, věřte, nehnutě, nad pozváním, jenž zvalo by mě na kutě. Radost mám a nic. Já myslím, že, pane Vlastimile, v nejlepším se má přestat. Krásně se zpívalo, my jsme se bavili, diváci, myslím, doma taky, i tady diváci, kteří jsou tady s námi. Tak já bych řekl, že si dáme něco takového veselého, lehkého, kde se budeme vznášet. A já si pamatuju, na ta první písnička mi hned utkvěla v paměti. Jo, tak. Já se vznáším, jo? Musíme to. Ať jdu sama, nebo v davu, mám tě pořád plnou hlavu, mám tě pořád plnou hlavu, což už možná víš. Jsem tím známá a jsem v stavu zapomenout na únavu, zapomenout na únavu i na zemskou tíž. Já se vznáším, já si létám nad zvukovou rychlostí. Já si létám, já se vznáším a činím tak s radostí. Já se vznáším, já si létám, let se stal mou vlastností. Já si létám, já se vznáším s radostí. Jenom stopte, nebuď prašná cestičko. Mladý junák tebou jde, chce poznat svět maličko. Před naší, za naší cesta má, ať nepráší, hej! Se dívám na sebe, tak se musím pochválit. Nevypadám já věru zlé, prostě chlapec, jak má být. Před naší, za naší cesta má, ať nepráší, hej! Cestičkou půjdu tam a zpět,
nevěstu si vyhledám, ta musí být jak z jara květ. Budu na světě sám, že naší za naší cesta má, ať nepráší, hej! Václav Duchek, dospěl, neschovávejte toto zrcátko. Proč ne trošku samolibosti, že jo? Nevadí, když se budeme takhle povídat. No dobrý to, dobrý. Jste spokojený, sál se sebou? Ne. Ne? Nejsem. Ne. Proč ne? No, já když se ráno probouzím, tak to je exhumace, to není probouzení. Ráno to je kritická doba, ale ve vašem věku ještě by to docela mělo probíhat jako plavně. Tak no, ne? Já myslím. No, Asle, odkud jste? Já jsem od Slánska. Slánsko zní hezky. Vítov, přímo, vesnice Vítov. Slánska, dobře. Tam žijete, pracujete? Tam zpíváte. Žijím. Nepracujete? Nepracuji. Zpíváte si? Zpívám si většinou tak v restauracích někde, v restauracích. Mrazík je oblíbená pohádka? No, strašně. Jo. Strašně. Znáte ty figurky z paměti? Já znám lidi, kteří to znají celý z paměti prostě. Mrazík to je dogma. Chtěl byste si zahrát něco z toho Mrazíka? No, víte, že jo, pane Trávníček, co kdyby vy jste udělal Ivánka a já jsem udělal Babu Jagu? Takže já mám dobře to zrcátko, že jo, když jsem Iván. No, a teďka přijdete k tomu lesu a řeknete, ha, chalupa. Jo? Dobře, jedeme na to. A já jsem ta ošklivá baba, jaka, která nelekněte se mě. A jste ošklivá baba. Začínám, jo? Jedeme. Co mám říct? Hele, chaloupka, nebo nějak. Jo. Já to pojmu tak rusky, tak jak oni to hrají, jo? Ha, chaloupka. Jo. Ha! Ivan, nečekadně zval, to jsem se unavila. Nečekadně zval, si přišel Ivan, ne, si čuval loupežníku.